Jo. Čau, kluci. Čau. Tak jak se máte? Jo, jde to. No a co si dneska uvaříme, Kobítku? No, to je dobrý, to je dobrá otázka. Ale já bych si uvařil stripsy z KFCčka. Jo. Dobrý nápad. Jenže nemusíme chodit do KFCčka, ale můžeme si je uvařit. Doma? Super. No, tak já jdu vygooglit na to. Jaký brambory ještě? Počkej, jo, ještě. Jaký brambory k tomu? Aby se to hodilo. Opečený. Jasně, nebože, jasně. Tak já to jdu vygooglit. No. Když máš to rozpočku od Noky, já ti to vygooglím, pane bože. A nemusíš to googlit, já to mám tamhle napsaný. Podívej. A jo. Tak jo, tak se pustíme do práce. Jo. Dobrý. Jdeme na to! I got broads in Atlanta, switched to me in the family, credit cards and scammers, getting no licks in the band, legacies. Takže čauko lidi, tady Surman natáčí a dneska tu máme video Vaříme se Surmantem #3 a je to se mnou babička. Ahoj, já jsem babička. Ahoj, já jsem babička. Hecik. Čau, já jsem Hecik, znáte mě, mám 100 odběratelů, jsem slavnej, No a dneska to bude kuřecí stripsy, jak se mohli poznat z toho intra. A já bych se vrhnul na to, takže zatím čau. Takže můžeme začít vařit. Ano. Máme tady prsní řízek, ten si pěkně takhle odřízneme, nařízneme si je na takový kousky. Tohle co si necháme, počkej, tohle. Okay. Asi pájo na takovýhle kousky. OK. Jo? Takhle jo, hezky, aby to bylo. Když tak můžeme to rozpůlit, že jo, ještě. Ne, to je takhle v pohodě. Ne, já si myslím, že to bude... Takový lidi takovýhle strips. Já si myslím, že tady tenhle ten určitě rozpůlíme, protože zase, aby to nebyly velký kusy. No. Neřízni se, je nabroušený. Jo. Jo, vím. Au! Další. Tak, další. A z tohohle mám udělat takhle, nebo ještě? Ještě udělej takhle. Tak, ano. Ahoj. Tak. Jasně, dobře. A teď já pomlouc můj prst. Máme to pěkně rosto. Tak, dobře. A pajinko, tyhle si takhle přepůl, jako... Uděláme z toho menší kousky, v KFCčku mají jaký menší kousky. No, to bych měla. No to určitě. My jsme tam byli s Péťou v sobotu a byli to ještě možná my. Aha, ale podívej. Ne, moje ruka. Tak. Jasně. Ty vado, já přijdu o prsty asi. A tady ještě tenhle. Takhle ho udělej, jo. Pozor, nechci. Nechci. Takže tím pádem máme připravený masíčko. Teď konci uděláme takovej nálev, jako ne nálev, ale takovou směs, ve který ty stripsy pěkně, do kterého to naložíme a necháme to hodinu v lednici odležet a pak se teprve budou smažit. Takže na přípravu té směsi budeme potřebovat. Solamil to nemáme, to nevadí. Oregano. Tak oregano já nemusím, ale místo toho tady dáme papriku. Svoje koření. Takže tak dáme tady. Papriku. Takhle, ano, dáme tam papriku. Kolik lžiček? Já ti dám lžičku, ale je tam asi 2 lžičky. Nemusí být úplně vrchovatý, 2 lžičky, jo? Tak, jasně. Teď tam trošku takhle dáš pepř. Pepř, ano. Tak ještě trošičku. Dobrý, pájo. A kary nemáme, já ho teda moc nemusím, ale místo toho tady máme koření na každý den, takže to koření tam dáme. Spíš pro každý den. Na každý den nebo pro každý den je úplně jedno. Ukaž, sypej ještě, můžeš to tam nasypat. Všechno, jasně. Tak, a určitě asi trošku sole, ne, bychom tam měli dát. A pak to ještě takhle zamíchat. Prostě, aby to mělo krásně. Promícháme a dáme tam krásně. Ukaž, já tam... Počkej, já bych to tam dal tou. Tak to dej tou.
Takže jednu lžičku, tak? No, jednu lžičku můžeš dát. Tak. Takhle to hezky protřep. Přidáme tam vodu. Takhle hezky to 200 ml vody. 200 ml vody, jo. Tak, aby to mělo krásnou barvu. Do hněda. Škoda, že to necítíte. Je to tak voní. Tak, 200 ml vody. Tak, můžeš to najít. Tak, Pájo, já ti dám tu. Tak, vařečku, metlu. Takhle. Metlu, ne. Metlu. Takže tady tím to takhle pěkně rozstojilo. Dobře. Tak, hezky to rozsupuj. Já ti to přidržím, aby ti to nespadlo. Tak. Tak a teď by se to v tom mělo obalit. Nebo jakoby namočit. A nechat to v tom. No. Dobrý, a dá Pájo. To asi do ledničky? Jo, pak jo. Dá na hodinku do ledničky. Dobrý, Pájo, stačí. Tak a teď tam to maso pěkně můžeš dát. Vymáchat prostě. Dám vymáchat jako na koupáku. Normálně ho tam dej, takhle hezky. A pak se s tím proto. Tady máš to tam rozřízlý. Netrhej to, rozřízni to. Prostě to tam naházejte a pak to v tom omelte. Omelte. Obelte. Tak. Dobrý. Plask. Tak a teď se to musíš hňatlat. Ne, musíš to hňatlat. Takhle to promícháme ještě. Ono to má... Chceš to promíchat jo. Ještě? Ještě bych to udělal rukama. Ne. Rukama nemusíš. Ne. Ne, to ne. Já bych tam možná trošičku přidala takhle, protože jsme tam neměli ten solamel. Tak, nech to. Tak bych tam přidala tamhle tu mouku trošičku. Jo. Protože solamel jsme neměli. A já bych to vzala takhle přes sedník trošku, aby tam nebyly kousky. A tady vidíš, že jsme měli posledně už trošku ty. Ono se to tím zahustí trošku. Uh-huh. A zamíchej to hezky, takhle to rozmíchej a ono to bude to. Nevím, jestli to nemám trošku ještě přisolit možná. Ne. Kdykoliv se to může osolit. Já vím, ukaž. Možná trošičku sola bych tam dala ještě. A jo, proč to takhle krájíš? Takže směs a kuřecí maso. Stripsy máme teda připravený, jsou naložený a teď to dáme na hodinu. Do ledničky. Ano. Tak zatím se loučíme a za hodinu budeme zase pokračovat dál. To už přijde za ty hřeb oběda, to už budeme obalovat, smažit, jíst. Tak zatím ahoj. Takže zatím zatím. Ahojky, už vás vítáme jo. A jdeme na závěrečnou část. A jo, jdeme to obalovat a smažit. Tak já to vyndám z lednice. Promíchej to ještě takhle. A tam píšou, že maso v mouce hněteme. Ne, já si v tom nechci matlat. Tak já to budu hnětat, jo? Můžeš mít YouTube kanál. Co? Můžeš mít YouTube kanál. Rozpálím volej. Tak. Tak teď to do toho mrskni. Tak. A teď hnětáš? Takhle to musíš Pájo, musíš vzít. Počkej, ten... Jo, aha. Takhle to tam namačkat, jako. Jo. A než se vytvoří struktura prostě toho. Jo. Takhle asi, aby to bylo, že jo? Jo. A máme strukturu. A odložíme si to tady na prkínko, pajínko, jo? Mm-hmm. Mezitím se, chceš to dělat sám, nebo ti mám pomoct? Já nevím. Teď já to můžu s ním dělat. Jo, já tady na 100 to se mnou dělá. Tak já můžu jít. Hezký. Ty mi tam budeš dávat ty. Ha ha!
zase na to. Takže lidi, už to máme obalený a... Jdeme na konečnou fázi. Počkej. Dobrý, Pavlí, tady takhle můžeme položit. Zkusíme, jestli se nám to začne smažit. Jasně. Tak, hezky dáme. A 3 až 5 minut to tam necháme. Ano, teď nám pohlídá time. Okay. Lidi, hlasujte tady do ankety, jestli chcete, aby babička měla svůj... Ne, babička nechce. Babička zase není taková... Ne, hlasujte do ička, jestli ano. Chcete, aby babička měla svůj YouTube kanál. Tak, já to tak... A jestli tam bude většina hlasů pro ano... Ne. Tak ti založíme YouTube. Tak se připrav na YouTube. Lidi, kdybyste umřeli... YouTube kanál, který se jmenuje Helenka. Tak, Pájo, teď už tam ten nedávej, teď musíme počkat, až Helenka to... vaří. Helenka nebude vařit. Tak lidi, asi nějaký timelapsík zase dáme. Na degustaci a já to jdu ochutnat, takže beru brambůrku. Tak, brambůrka, ta je megálně dobrá. Ale teďko, co ty stripsy? Takže teďko, bracha. Nesíkej. Takže, my si teď tady kousneme do stripsu. To je horké. Jo, je to dobrý. Vynikající. No a jestli chcete, aby se ta babička založila YouTube kanál, tak tady fíčko hlasujte, teďkon i natáčí. Ne, babička nechce, babička nechce. Babička chce. Lidi, dávejte tam ano, Takže Péťovi to chutná. Chutnám to. A teďkon se můžeme vrhnout na oběd. A teď už přejeme dobrou chuť, naservírujeme, můžeme dát kečup, tatarku, kdo co má rád, zeleninu hořtici. K tomu, hořtici, ano. Takže jo, takže se nám to asi povedlo. Takže dobrou chod. Já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být konec. S vámi se loučí Sverman, natáčí babička. Ahoj. A hecik. Dobré to bylo a čau. A zatím